Auditní zpráva Evropské komise týkající se údajného střetu zájmů premiéra Andreje Babiše se stala podnětem pro další demonstraci. I tentokrát ji svolal spolek Milion chvilek. Na Václavské náměstí v Praze podle policejních odhadů přišlo kolem 50 tisíc lidí. Andrej Babiš nicméně už předtím jednoznačně uvedl, že z funkce neodstoupí a v žádném střetu zájmů není. Stojí za ním pevně jeho spolustraníci a co víc, stále mu podle průzkumů věří přes 30 lidí, kteří by ano volili do sněmovny bez ohledu na audit či čapí hnízdo. Jaký význam mají v této situaci po uliční demonstrace? Dobrý poslech přeje Jan Bumba. Interview Plus. Naším hostem je aktivista a zakladatel spolku Milion chvílek Mikuláš Minář. Dobrý den. Dobrý den. V den, na který jste svolali demonstraci, došlo v Ostravské fakultní hmm. nemocnici ke střelbě s tragickými následky. Hmm. Neuvažovali jste kvůli tomu o tom, že byste tu demonstraci úplně zrušili? Uvažovali, ale ukázalo se, že i vzhledem k tomu, že na cestě už byly tisíce lidí z celé republiky a vzhledem k tomu, že jsme měli nápady, jaké kroky podniknout k tomu, aby přece jenom ta demonstrace neproběhla tak, jak byla původně plánovaná, to jest, že jsme zařadili na prvním místě minutu ticha za oběti toho masakru a za druhé vlastně odvolali jsme bubeníky z té akce, aby nebyla tak hlasitá a za třetí jsme na dnešní den od pěti hodin svolali akci Milion svíček pro Ostravu, která proběhne přímo v Ostravě před fakultní nemocnicí a zároveň v Praze před sochou svatého Václava, tak jsme usoudili, že tyto kroky jsou dostatečné k uctění vlastně těch obětí. Jaké mělo být hlavní sdělení té vaší včerejší demonstrace? Hlavní sdělení bylo, bylo úplně jednoduché audit Evropské komise o střetu zájmu je tak vážná záležitost a nejenom on, ale i reakce pana premiéra a celé státní zprávy na jeho závěry, kdy vidíme, že místo, aby jak premiér, tak státní zpráva prosazovali zájem občanů a, a namísto toho hájí zájem jednoho muže. Tak to jsou tak vážné věci, že jsme chtěli prostě říct úplně jasně, teď je na místě, aby tento člověk dál nesetrvával ve funkci premiéra. Proto jsme měli tři požadavky. První zněl demisi Andreje Babiše, druhý zněl Kon veřejných peněz pro Agrofert. Není možné, aby dál státní zakázky, dotace, daňové úlevy plynuly k někomu, kde je v takovém střetu zájmů. A za třetí požadujeme, aby Andrej Babiš vrátil ty peníze, které mu nepatří. Zkrátka neměli by to hradit čeští občané, měl by to uhradit vyník. Není to především to volání po demisi něčím, co prostě Víte, že nenastane, protože my jsme například náš server i rozhlas udělal takovou anketu mezi hmm. poslanci hnutí Ano, a Nova. všichni, kteří odpověděli, tak trvají na tom, že Andrej Babišovi nadále důvěřují, nikdo nemá žádnou hmm. pochybnost. Proč on by měl odstupovat tuto chvíli? No, měl by odstupovat, protože to je slušnost. Jako pokud neodstupuje, no tak se chová neslušně. V ústave prostě není napsáno, že uh, premiér nemá být lhář, uh, který nelegálně čerpá dotace, uh, vysává stát a uh, křivě přísahá na své děti ve střetu zájmu. Tam to prostě není, ale je to slušnost. A pokud toho není Andrej Babiš schopen, pokud toho není schopna ani jeho strana, pokud ani parlament není schopen vyslovit nedůvěru, tak to samozřejmě svědčí o naší politické kultuře. Ale my tady nejsme od toho, aby jsme dělali nějaké pragmatické kalkuly, jestli na ten požadavek bude nebo nebude vyslyšen. To je prostě odpovědnost pana premiéra. My jsme tady od toho, aby jsme řekli, tohle to je špatně, to není normální a tady my je na místě. A jestli přijde nebo nepřijde, to už je věc té druhé strany. My samozřejmě nemáme páky na to, abychom to mohli vynutit, ale je to, skoro bych řekl, naše občanská povinnost, když se pře pře překračují nějaká základní A demokratická pravidla, se ozvat. Nemáte tedy pocit, že to je ale marné volání? Že vzhledem, protože přece znáte hmm. e, politickou situaci, znáte společenskou náladu, e, není ten požadavek na demisi skutečně naprosto iluzorní. Ale není to, v žádném případě není marný. ze dvou důvodů. Za prvé není marný proto, že e, přece, i když Andrej Babiš nerezignuje do zítřka, no tak znamená to, že rezignujeme my. Přece za prvé je to významné vůbec pro ty samotné lidi, kteří tam přijdou a kteří tím aktem, že tam jsou, vyjádří svůj názor, svůj občanský postoj a do celé společenské debaty se dostane tenhle významný názor. Prostě je tady velká část společnosti, která je nespokojená, která to nepřijímá a požaduje tu demisi. A to je samo o sobě velmi legitimní. No a druhá věc je, tady samozřejmě, že žádný politik nebo Andrej Babiš asi nikdy neřekne, no máte pravdu, já to skutečně zvažuji, tu demisi. A vypadá to, že že až, až do konce světa bude premiérem, ale přece tak jednoduché to vůbec není. Jako Já si nemyslím, že to je tak stoprocentní, že neodstoupí, protože teďka se dostává přece do situace, kdy skutečně mu může jít o velké peníze pro jeho vlastní firmu. Pokud by byly ohroženy, stále státní... říkáte jeho firmu, ta firma je ve svěřenském fondu. Ta firma je ve svěřenském fondu a my jsme se teď definitivně dozvěděli od Evropské komise, že svěřenský fond byl účelový trik. Ten audit, a... ten audit ještě nebyl oficiálně zvěděl. Veřejněn. Byl, dobře, ale byl zveřejně neoficiálně, víme, co v něm je a mluví se tam jasně o tom, že pan, pan Babiš de facto nadále uh, ten, ty ty, ten majetek vlastní ovládá a to proto, že uh, ty fondy jsou účelová konstrukce. Teď my víme, že v jejich dozorčí radě sedí manželka pana Babiše, jeho nejbližší přátelé, on je konečný beneficient výhod a kdykoliv může znova se k tomu majetku dostat. A to ne, to neznamená, že vyřešil svůj střed zájmu, rozhodně ho nevyřešil a má tím pádem problém. A proto je na místě prostě požadovat, aby ten problém vyřešil. A jenom jsem chtěl říct, pokud skutečně a by byly ohroženy státní zakázky, veřejné dotace pro Agrofert, tak to už nejsou částky v řádu 100 milionů, to jsou řády, částky v řádu miliard korun ročně. A pokud by o ně měl ba, pan Babiš přijít, tak jsem přesvědčen, že raději položí vládu než Agrofert. Jak Andrej Babiš, tak jeho spolupracovníci, spolustraníci, pardon, tak jeho podporovatele ovšem říkají, že on bez zbytku vyhověl českému zákonu, že v žádném střetu zájmu není. To abychom jenom uvedli tu druhou stranu argumentace. Ale vy jste řekl, my jsme tady od toho, abychom poukazovali na tyto záležitosti. Kdo je toto my? No, za koho se považujete? My jsme ti, kteří jsou na těch ulicích. To jsou ti, za prvé ti lidé, kteří tam chodí, stotožňují se s těmi požadavky, za druhé samozřejmě ještě nějaký širší okruh lidí, kteří třeba podepíšou petici za odstoupení Andreje Babiše, těch už je kolem 450 tisíc, ale z průzkumu veřejného vymění, že vy, jako vyplývá, že s těmi požadavky se jako zcela stotužňuje demonstracím fandí zhruba třetina společnosti, další třetina to vlastně moc neřeší a další třetina spíš ne, ale to takže, takže už jde jako o nějaké miliony lidí, tak tě, jako jejich jménem tak trošičku mluvíme, pokud se samozřejmě stotožňují s námi, ale já bych jenom chtěl říct, že ano, samozřejmě pan Babiš nikdy nepřizná, že asi, že má problém. Konec konců Stanislav Gros taky říká, Myslím to upřímně a neřekl, jak to přesně je. Ale my v tuhle chvíli můžeme říct prostě jasně, že pán Babiš, pokud dál tohle říká, tak lže lže, mlží a vykrucuje se, protože už to máme prostě černé na bílém. A to tady se přece neřídíme jeho názorem a tím, co by si přál. Vynik nikdy osoby, nebo neslušný vynik nikdy osoby, neřekne, ano, mám problém, vracím, co mi nepatří. Ale dál bude mlžit. ale my v tuhle chvíli skutečně máme garanta, který aut s konečnou platností, teď už je ten audit definitivní, říká pan Babiš ovládá. A jestli on není schopen to přiznat, no tak jenom dál prohlubuje problém. Eh... – Ovšem, pokud správně chápu argumentaci hnutí ano, tak to, co vy označujete za konečnou platnost, tak oni označují za názor nějakého auditora Evropské komise. – No ale, ale to, jak to přece jako je, to vykládá ten auditor. To nevykládá, to, nevy, to není o názoru poslanců hnutí ano, ale je tady autorita, která jasně stanovuje podle jasných kritérií, kde leží kde leží správný výklad toho zákona a ta zazněla. A teďka není na místě jako nějaký školáček. – A jak, jak to víte, že ten správný výklad leží u auditora Evropské komise? – No, protože Evropská komise přece nastahuje ty parametry. Jako – přijímá, přijímá Pro české zá... zákony? – Přijímá evropskou legislativu, která je nadřezená české legislativě. Tím pádem asi je to právě Evropská komise, kdo má konečný, konečnou platnost jako ve výkladu vlastní legislativy. A tam je to nespochybnitelné a definitivní. A myslím, že to, že se chováme jako školáček při při opisování, který ještě říká: Já jsem nic neudělal a v žádném případě jsem neopisoval, a je naprosto zjevné, žil, že lže, tak nám může jenom přitížit. Jako na místě by teďka bylo, aby uh, ti dotyční přiznali chybu uh, a vyvodili z toho důsledky. Řekli: Ano, vrátíme peníze, nebude to platit český občan a vyřešíme ten střed zájmu. Pak by bylo všechno v pořádku, nebo nebylo by to v pořádku, ale bylo by to nejlepší řešení. Ale tím, že se dál vykrucujeme, tak to může mít vlastně ještě vážnější důsledky. V Ropu severozápad jsme, jsme kvůli těm problémům. Na dotací byly nakonec svědky zastavení celého dotačního programu a pak ta škoda už nešla zase do 100 milionů, ale vracely se 2 miliardy. A nedej bože, aby bylo třeba zastavený, zastavené celé dotace pro Českou republiku kvůli tomu, že nejsme schopni se čelem postavit ke svým problémům s čerpáním dotací. Hostem interview je dnes aktivista a zakladatel spolku Milion chvílek Mikuláš Minář. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Premiéra každé všední dopoledne po půl dvanácté na Plusu. Máte, pane mináři, pocit, že se nějak mění nálada mezi těmi lidmi, kteří mm. chodí na vaše demonstrace? No mám pocit, že se mění. A především tedy těch lidí přibývá stále a v životě bych se nedokázal představit, že se zaplní letná, zaplnila se v červnu, ale co nás vlastně překvapilo ještě víc, je, že se zaplnila v listopadu bez toho, aby předtím předcházely za prvé nějaká vlna demonstrací, za druhé nějaká významná kauza, v podstatě ze dne na den najednou znova byla plná letná, tak to je první jako zpráva. A druhá je, že mám pocit, že ti lidé skutečně toho opravdu fakt začínají mít dost. Začínají no, mít zoufalí. To, to jsem právě myslel, jestli nemáte dojem, že stoupá e, frustrace z toho, no, že to, navzdory demonstracím e, to s Andrejem Babišem a Hnutím ano, ani nehne. To, to nevíme, jestli stoupá frustrace z toho, že to s nimi nehne, ale stoupá frustrace z toho, že e, přibývají a přibývají a přibývají kauzy vážnějšího a vážnějšího rozsahu. To, že, se, to, že vlastně uh, v tuhle chvíli už, už, už jsme o mnoho zase dál, než jsme byli před půl rokem, to, že střed zájmu našeho premiéra je definitivní, ale vlastně nejde teďka už jenom o to, uh, že, uh, asi, že vlastní agrofert a že něco nelegálně načerpal. Já si myslím, že to, co skutečně byla ta... Za, závažná zpráva číslo jedna, po té, co ten audit přišel, tak to bylo to, jak se začala chovat celá státní zpráva, nebo ta, ta významná ministerstva, ministerstvo místního, pro místní rozvoj, ministerstvo průmyslu a obchodu. které místo toho, aby začaly řešit ty problémy věcně a v podstatě e, přijali, přijali ty korekce, tak se za, jako jeden muž začali stavět za Andreje Babiše na, za, na, za prvé. Tím pádem to skutečně vypadá, že se naplňuje e, heslo pana Babiše vést stát jako firmu, protože státní zpráva. Teďka hájí jeho zájmy místo zájmu občanů. Ale je to sám premiér, kdo kdyby přece to myslel vážně, že chce sloužit občanům, tak je to na prvním místě on, kdo zaklekne na Agrofert a zjedná nápravu. A, a namísto toho vidíme, že říká, Česká republika to bude odmítat. Sám sebe stotužňuje a své zájmy stotužňuje s Českou republikou a tím si nás bere jako rukou. Jak můžete vědět, že by český premiér nepostupoval stejně i v případě nějaké jiné firmy, která by se dostala do nějakých sporů ohledně čerpání dotací? No, protože by k tomu neměl žádný důvod. A jak to víte? Ta, no, samozřejmě, pokud Evropská komise přijde s tím autoritativním výkladem, který Českou republiku už tak poškozuje, no tak premiér prostě na, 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 prvním místě má zajistit, aby ten problém nepokračoval, aby se střed zájmu vyřešil a urovnalo se to s tou Evropskou komisí, protože jinak to může, jak jsem řekl, narušit další dotační programy. V žádném případě nemůže hájit zájmy jedné soukromé firmy, notabene, když je to jeho vlastní firma. Co se týká těch demonstrací, tak jestli mě paměť nešálí, tak ty vaše první demonstrace varovaly před nástupem Marie Benešové na post spravedlnosti. Proč se to takhle posunulo? A proč to stále trvá? Protože hmm. co se týká Marie Benešové, já nevím, jestli se naplnily vaše obavy v nějakém smyslu. Naše obavy se naplnily zcela jasně. Za prvé se ukázalo, že to, před čím jsme od začátku varovali, to znamená, že to je žena jasně spjatá přímo s pan, osobou pana Babiše, že to je vlastně taková trošku jeho a, faninka, to je silné slovo, ale stojí na jeho straně. To prokázala opakovaně mnohokrát. A, a to je vlastně špatně, protože v momentu, kdy pán premiér je trestně stíhaný a mění a, vlastně, velmi náhle, den poté, co ho policie navrhne obžalovat ministra spravedlnosti, a ještě to je jeho e, v podstatě osoba, která je zcela na jeho straně. To je první špatná no a promiňte, věc. A jak se to projevilo? No, druhá a druhá, jak se to projevilo mimo jiné tak, že přestože Marie Benešová řekla, nechystám žádné zemětřesení ve státní správě, tak velmi brzy na to naopak přišla s novelou zákona o státním zastupitelství, která v tuhle chvíli má e, tak, jak je dimenzovaná a nesouhlasí s tím Unie státních zástupců mnoho dalších, má významně posílit Vliv politiků na výběr nejvyššího státního zástupce. Takže místo toho, aby se tady posilovala nezávislost státních zástupců a nejvyššího státního zástupce, tak se právě. Tak se děje přímý opak. A ta novela má posílit vliv ministra spravedlnosti na výběr nejvyššího státního zástupce, konkrétně tím, že tři z pěti členů komise, která toho nejvyššího státního zástupce bude vybírat, tak se jmenuje přímo minister spravedlnosti. Takže má přímý vliv na to, kdo se stane nejvyšším státním zástupcem. No, ale o, o, a... o reformě systému státních zastupitelství přece se mluvilo už delší dobu. Přesně a tak. Je, je mnoho odborníků, kteří říkají, že státní zastupitelství potřebuje nějakou reformu. Přesně tak. A my to říkáme také. Tože že my neříkáme, že uh, justice je stoprocentně nezávislá, bezchybná a že nepotřebuje reformu. Ale co říkáme, ta reforma přece nemůže, jít, ta, ano, ta reforma má být učiněna, ale nemůže jít dělat minister spravedlnosti trestně stíhaného premiéra, to za prvé a za druhé, a ti dělá, ale evidentně ji dělá špatně, když se tady bouří celá unie státních zástupců. Promiňte, ale myslím, vždycky, že i, když přijde nějaký návrh na nějakou změnu, tak se někdo bouří. To je jasné, že se někdo bouří, to je, ale to je pravidlo. Ale asi by se, asi by se nikdo nebouřil a nebouřili by bychom se každopádně my, kdyby se posilovala nezávislost namísto toho, aby se posiloval vliv politiku. A co by pro vás bylo tedy dostatečným důkazem, že justice funguje správně a nezávisle? No, myslím si, že v tuhle chvíli prostě pokud zůstane na, to, na, té, na tom postu ministra spravedlnosti premiérův člověk, člověk Člověka, který je ve střetu zájmu, Tady bych chtěl doplnit. Ono to přece je i tak, že minister spravedlnosti bude vybírat například uh, předsedu městského soudu v Praze. U toho soudu se přece bude nakonec rozhodovat uh, i ta kauza čapí nic, do pokud by šla přes před soud. To jsou právě ty příklady jednoznačného střetu zájmu, kdy premiérem jmenovaný člověk bude jmenovat lidi, kteří budou mít vliv na to, u koho třeba skončí uh, ta kauza. A to je přece naprosto nepřijatelný střet zájmu. Proto dál trváme na tom, že paní. Benešová tam být nemá. Hostem interview je dnes aktivista, zakladatel spolku Chvilek Mikuláš Minář. Vy jste nedávno tu situaci charakterizoval slovy, že premiér Babiš je v offsideu a proto by neměl hrát. Vy si myslíte, že vy a váš spolek má být tím rozhodčím, který ho vykáže ze hry? Ne, v žádném případě my nejsme ten rozhodčí. My jsme pouze hlídací pes, který štěká. Ale tady jsou nějaké, nějaká základní pravidla hry. Říkáme tomu demokratické hřiště, čtyři základní čáry a ty platí prostě pro každého už, už 30 let, jak pro občany, tak pro politiky, jak pro vládu, tak pro premiéra. Tak tak pro opozici. A my vlastně neříkáme, kdo má koho volit, kdo je ta správná politická strana, ale říkáme, tahle základní pravidla, to znamená, nelikviduje se nezávislá justice, nelikvidují se veřejnoprávní média, nejsme, čelní představitelé nejsou ve střetu zájmů a prezident nezneužívá svůj pravomoc. Ta prostě říkáte, platí. To, říkáte to na základě jaké autority? No říct takhle, tohle přece vyplývá z ústavy a z toho, jak funguje liberální demokracie. Tady máme přece nějaký systém brzd a protivách toho, že tady máme oddělené moci výkoná, legislativní a soudní. Ty se vzájemně vyvažují a není možné, aby výkonná moc ovládla justiční moc, protože tím se dostáváme do nějakého Poloautoritářského režimu. Prostě nechceme, aby to tady skončilo jako v Maďarsku, kde se přesně tohle děje. Tam, tam přece vláda za prvé ovládla soudy a za druhé ovládla uh, média. 80 médií v Maďarsku je přímo navázáno na vládu. Uh, opoziční politici před volbami se stěží dostanou do televize, a když, tak je to tam vykládáno tendenčně. Dokonce jsme se dozvěděli pro příklad, uh, premiér Orbán hovoří v Evropské, uh, v Evropské Unii a uh, uh, titulky, které jdou v maďarské televizi, naprosto neodpovídají tomu, co říká. A to znamená, z těch veřejnoprávních médií se stala hlásná trouba vlády. A to je přece je jasné, že takhle to být nemá. Média mají kontrolovat moc, stejně tak soudní moc má být nezávislá. A pokud tady začíná docházet ke směšování, to znamená překračování těch čár, to, že politici ovládají justici, ovládají média, jsou ve střetu zájmu, to znamená, to je vlastně systémová korupce, protože zároveň mají tu politickou moc, rozhodují o tom, kdo dostane peníze, jak budou nastavené dotace, a zároveň nastavují vědro za vlastní firmy nebo za zpřátelené oligarchy a čerpají peníze. No tak to je úplně porušení toho Vy si myslíte, že politici už v Česku dnes ovládají veřejnoprávní média? V tuhle chvíli neovládají veřejnoprávní média, ale jsme svědky rostoucího tlaku na jejich politizaci. Četl jsem, že odmítáte za váš spolek, že byste nějak aktivně vstoupili do politiky. Předpokládám, že to stále platí. Ano. Jak odpovídáte na ty výtky, že se toho prostě bojíte? že nejdete do toho politického střetu, hmm. protože máte obavy z toho, že byste v něm neuspěli. Ale stále stejně, jako prostě naší, naší úlohou není spasit celý svět a vyřešit všechny problémy i na té politické úrovni, byť samozřejmě říkáme, že ano, jenom občanská aktivita nestačí, ale právě proto, že tady bráníme nějaká nadstranická, nadpolitická pravidla, která platí pro všechny, tak dává smysl, že pokud je chceme bránit skutečně efektivně, tak sami musíme také zůstat nadstraničtí. Protože když se podíváte na lidi, kteří přijdou na letnou, to jsou lidé naprosto různých zájmů, postojů, názorů i politických preferencí. A naše síla je právě v tom, že tyto lidi dokážeme si za tím základním. Tohle je problém, to nechceme, tomu bráníme. A takový člověk prostě nemá co dělat na pozici premiéra. Ale sam a v tom je ta, v tom je ta síla. Až tohle nebude potřeba, No, tak, tak se můžeme bavit o, o, o tom, že se budou řešit z naší strany třeba konkrétní e, politická řešení. Ale e, kdyby my, mychom se stali politickou stranou, tak za prvé znovu ješ, ještě více roztříštíme řady již tak roztříštěné opozice, no a za druhé e, ztratíme dvě třetiny těch lidí, kteří jsou ochotni přijít na to náměstí, protože si řeknou: Aha, teď už vy jste politici, sami máte politické ambice, a tady v těch spou spoustě těch kon konkrétních politických názorů už se neschodneme. A já nemám teď, za kým bych s kým bych přišel na to náměstí, aby mu mohl důvěřovat, že tam nejsem jenom do počtu pro politickou stranu, co se dělá svoji kampaní. No jestli jsme to správně pochopili, tak vy na příští demonstraci ovšem chcete pozvat zástupce opozičních demokratických stran. Co si od toho slibujete? Ano, chceme pozvat zástupce demokratických stran a to z jednoduchého důvodu. Právě proto, že se, že naprosto zřejmé, že nestačí jenom občanská aktivita, nestačí se scházet na náměstích. To je důležité a nepostradatelné, když se překračují ty pravidla, ale pokud skutečně chceme něco dlouhodobě změnit, tak se to neobejde bez kon konstruktivní politické práce. A vy je chcete, vy je chcete vysloveně nějak dotlačit k nějaké e, vizi nebo k nějaké ano. větší aktivitě? A my jsme v podstatě vyzvali náletné ke třem konkrétním věcem, za prvé, aby se otevřeli novým lidem, za druhé, aby přišli s vizí e, a pojmenovali hlavní problémy téhle země a jak je chtějí řešit, a za třetí, aby e, řekli, jak vyřeší problém oslabený. Hlasů a, a jestli budou nějak spolupracovat. A myslím si, že teďka to bude zhruba měsíc poletné, je ten pravý čas na to, aby, abychom skutečně řekli: Pojďte nám říct. Co tedy uděláte? Řekněte nám tu svoji vizi a řekněte nám, jestli jste schopni spolupracovat, případně jestli jste schopni obět tuhle republiku a porovat se o voliče třeba i s nutím ano. Protože a, abychom viděli, jestli s vámi můžeme počítat a, a, a komu máme svěřit svůj hlas. Komunikujete s politiky i jinde než na demonstracích? Ano, my jsme se s nimi sešli právě asi tři dny, dny před letnou. Z toho důvodu, aby se od, od nás ty ty požadavky dozvěděli jinak než z médií. Abychom... A jaký z toho máte dojem? Z toho jednání z politiky. Jestli hmm. mám na mysli ten základní ano. pocit, jestli no. si myslíte, že vy tam jdete s nějakým požadavkem, nebo naopak máte dojem, že ti politici chtějí nějak vytěžit vás. Tak jako základně my tam chodíme s nějakým požadavkem. Samozřejmě to, jak oni se staví k nám, to je, to je druhá věc. Máme, my máme celkem velkou veřejnou podporu, takže myslím, že i pro ně je důležité ukázat nějakou vstřícnost. Takže já jsem z té schůzky měl základní dojem v podstatě dobrý. Hmm. Oni, oni v celkem vstřícně reagovali a říkali: ano, hrozně. Třeba viděli to, že jsme vyzvali lidi ke vstupování do politických stran a mé zprávy jsou takové, že skutečně od té letné stovky, stovky nových lidí. Půj do politiky, což je úžasná zpráva. A trošku, trošku kyselé se tvářili, když jsem říkal, potřebujete prostě mít jasnou vizi a tu odkomunikovat. Oni, měl jsem dojem, říkají, my tu vizi vlastně máme, není, není problém. Já si myslím, že Problém je především v té jasné komunikaci, ale, ale v celku jsme se vlastně shodli. Jenomže já bych hnedka v zápětí dodal, že za tu krátkou zkušenost, kterou z politiky mám, jsem se naučil úplně nevěřit tomu, co říkají, a spíš chtít vidět činy. Mě tolik nezajímají jejich slova a proklamace. Mě zajímají to, to jestli uvidím, jako, jak se reálně chovají, jestli jsou schopni spolupráce, jestli skutečně přicházejí se zajímavými návrhy a řeší aktuální, aktuální problémy této země. Protože to, že mi někdo něco slíbí, to je jedna věc, ale to, jestli to, jak hovoří činy, to je důležitější. Stejné stejný metr máme na, na pana premiéra Babiše. Když by člověk jenom poslouchal to, co říká, no, tak si říká, tady ta země to je ráj a on to s námi myslí tak dobře. A když se podívá, co dělá, že vlastní sliby neplní a že nám mážeme kolem pusy. A jedna věc jsou slova, druhá věc jsou činy, tak to je právě ten problém. A chtěl bych, aby tohle nebyl případ uh, demokratické opozice. Když jsem si pročítal různé reakce na vaše vystoupení nebo na nějaká vaše stanoviska, tak velmi často se tam Objevuje je, taková jedna množina výpadů e, lidí, kteří chovají podezření, že vás někdo nastrčil, že vás někdo najal, pravděpodobně vás i platí. E, vy se tomu jenom smějete, nebo na to i nějak reagujete? Já se tomu jenom smiju, protože uh, ono se na to vlastně nějak zareagovat nedá. Vy těm lidem můžete říkat, je to úplná kravina, uh, prostě jsme nezávislí, uh, přišli jsme jako studenti před dvěma lety, samozřejmě vůbec jsme netušili, že se to vyvine, takže budeme dělat Ale je, a petice. oni, je, Jestli to správně chápu, tak ti lidé jaksi nerozumí tomu, proč by někdo něco takového dělal. Uh, ano, ti, ti lidé tomu asi asi nerozumí, uh, prostě mají pocit, že to nemůže být upřímné, někteří lidé to řeknou jako na, na, na férovku, říkají, vy jste placení, a když říkáme, nebo když ti lidé a říkají, nejsme placení, prostě zdíme tam ze vlastního přesvědčení. Tak mu říkám, nevěřím, já bych tam nikdy z vlastního přesvědčení nejel. Já bych tam jel, jenom, kdyby mi někdo zaplatil. Takže asi to ukazuje na to, že ti lidé takto uvažují. samozřejmě ukazuje to na tom, že, že tady je silná tendence věřit konspiracím, že za vším je nějaký tajný zájem nějaké mocenské skupiny, která někým manipuluje. chápu to, protože ti lidé prostě nemají bezprostřední zkušenost s tím, jak to funguje v médiích, jak to funguje v politice. A jsme pro ně divné figury, které prostě se najednou objevily a nemohou nám uvěřit, že, že to prostě děláme z vlastního přesvědčení, protože chceme žít v lepší zemi. V normálních poměrech. Proto se prostě nasazujeme. Nechceme tady řešit dilema, jestli, jestli máme svoji budoucnost trávit v téhle zemi, nebo máme se někam vystěhovat do ciziny a žít někde v normálních poměrech. Dodává aktivista a zakladatel spolku Milion chvilek Mikuláš Minář, který byl naším dnešním hostem. Já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Já vám děkuji za pozvání. Na od, mi od mikrofonu se loučí Jan Bumba.